A je to tady, milí přátelé kutilství. Jsme v Třinci před Werk Arenou, kde je výstava vynálezů a patentů, ale co zejména je tam zajímavého, to jsou kutilské výrobky našich slavných a opravdu skvělých vynálezců před rokem 1989. Samozřejmě vynálezců amatérských. Pojďte se podívat, jdeme na to! Rád bych vám představil předsedu představenstva a generálního ředitele firmy Třinecké železárny, pana Jana Čutka. Co pěkného jste vyrobil? Co považujete za svůj nejlepší výrobek? To byla spousta věcí, počínaje nabíječkou k autu, protože ty se nedaly běžně sehnat, že zesilovače pro příjem nějakých VKV signálů a něco takového, tak to bylo běžné úplně. Vidíte, že i generální ředitel byl kutil. A jinak mezi námi, my jsme s panem ředitelem chodili, jsme s panem ředitelem chodili do školy. Krásné srovnání, moje maličkost v modrákách, moje maličkost v kravatě a otázka zní, co nosím raději. Nejraději nosím modráky s kravatou. Já vypiju hned a pak si dám ještě jednu.